vidím v těchto prostorách našeho plzeňského ateliéru. Chtěl bych na začátek bych řekl takovou věc, že jsem jako hodně rád, že se nám podařilo tyhle nové dílny letos spustit a že můžeme se věnovat filmové práci právě zde. Může se jí věnovat jak televize Zarach, tak Rarach Studio z dílny a samozřejmě spolupracujeme s celou řadou dalších televizí a produkcí. Tak a protože vím, že mezi námi je tady spousta talentů, mnozí se již osvědčili v minulých letech při podobných našich projektech, takže mě nezbývá teď, než vám svěřit velice příjemný úkol. A máme teďka přibližně několik desítek minut, možná pár hodin, než do střihu budou muset přejít zpravodajství na zítřek, že vlastně to, co se teďka stalo ve světě, a to bude vaším úkolem. Do práce! No víš, to bude super, budeme obývat Marka jako naší královnu. Tady bude to nekopí. Vítejte u večerních zpráv 21. března s Hanošem a Simonem Šubertem a Karlou Hrdinovou. Takže první zpráva dne. Před necelým rokem byla v Plzni vykradena komerční banka. Avšak dobrá zpráva je, že policie má již pachatele. A Zarach News byl u toho. Hlásí se vám Ančí z pachatelova domu. Nechcete se ke svému činu vyjádřit? Co za záda? Pachatel se nechce ke svému činu vyjádřit, proto vracím slovo do studia. Děkujeme Ančí za slovo. A dál. Ceny některých potravin se zdraží. Může za to Horko nebo Orko? Orko je známý výtržník. Avšak teď v tom prostě nemá. A proto předáme slovo klukům přes počasí. Letošní teplá zima byla způsobem přílivem teplého vzduchu ze Sahary. Díky tomuto proudění byly teploty v letošní zimě o 5 až 10 stupňů Celsia vyšší než obvykle. Pro ty méně chápavé z jihozápadu přišly teplé větry a tudíž byly v zimě vyšší teploty než obvykle. Ježíš, to je kámen, na ten si sedl. To není kámen u pandy Sugandy, to je živý burrito. Burrita u nás jsou jako živý. Dneska vypadáte teda hrozně, budou zase zprávy, na to nestačí tady ty líčidla, ještě tu posunu, jste taková vybledlá, hrůza. No zavřete, ty zuby mě nezajímají. Tak počkat, my chceme čistý úsměv. No, trochu to investuje. No, myslím, že už to bude dobré. Můžete, chlapi, to tady už skončilo. Jasný. Tak za 5 vteřin, co? Jo, myšlím. Tak, připravit, jedem. Sponzor pořadu Kafala a Star Wars. Dobrý večer, vítejte u dnešních sportovních novin. Dnes si řekneme o zápasu Stiga Olomouc versus Berlin Fox. Bylo to velmi napínavé, ale teď více od kolegy živě v Berlíně. Jsem tu živě z hokejového zápasu Stigy Olomouc proti Berlin Fox a právě tu má půl hráč Stigy Olomouc a to byl gól, tak to jsem nečekal, to bylo opravdu neuvěřitelné. Tak to bych mu pogratuloval. A připadám, že... A tak to byl vlastní, to si asi jsme správně. Něco do jakého čas stává, proto nehnebu. On ano, to je škoda. Přesuneme se k němu do šatny a zeptáme se ho, co bylo špatně.
Dobrý den, pane, můžu vás na chvíli vyrušit? Jistě. Můžu se vás zeptat, co si myslíte o průběhu zápasu, jak to bylo, co se vám na tom nelíbilo, líbilo a tak dále? Tak, líbil se mi celý zápas až do toho konce. Samozřejmě vložil jsem do toho srdce, ale nakonec ten vlastní gól, nevím, proč jsem to udělal, opravdu úplně zbytečná chyba. O to bylo velmi zbytečné, přece spíšci brány, to se jen tak nestává, ale tak můžeme se taky věnovat tomu gólu, co jste dal do správné brány. Co si o tom myslíte? Měl jste z toho radost? No tak určitě, ale prostě musel jsem tam dát hodně ty námahy a to srdíčko a to bude asi tak všechno. Bylo to vidět ve výrazu vaší tváře, že opravdu jste se na to soustředil. Děkuji za váš čas. Naschle. To je velká škoda. Ten vlastní gol byl velmi zbytečný, ale jak říkám, sport je sport. Teď tu máme další novinku. Pan Teplý se snažil zdolat rekord v dřepu na jedné noze, ale jak říkám, málem. Teď živě v Teplicích. Dnes živě z Teplic jsme v domě pana Teplého. Tak, pane Teplý, jak se vám vede? 9992. Božínko, na což ještě se to ptá? No, jak se vám vede? No tak ta nožička mě trochu bolí, ale ta druhá je v pohodě, já to pak vystřídám. No a u kolikátého jste teďka v dřepu? Božínku, to mě to úplně vypadlo. Takhle z kapsy rovnou. Jo, co nevím. To můžete vy, pane? Já jsem budu muset začít znovu. 1, Tak, 2. dnes už... A počkejte, bych vám mohl něco ukázat. Pane, končíme! Jo, dobrý, můžeme začít, tak jedem. Velmi zajímavé. To je velká škoda, že pan Teplý nezdolal 10 000 dřepů. No, ale jak říkám, život je krutý. A teď k volejbalu. Zápas byl velmi vyrovnaný, ale jak říkám, může vyhrát jen jeden. Selešová, Hingisová, Selešová a Hingisová zpátky hrací. Byl to velmi napínavý zápas. Vyhrál hráč číslo 1 a prohrál bohužel hráč číslo 2. Ale jak říkám, sport je krutý. A jak říkám, život je krutý. Bez komentářů. Můžete vypnout tu kameru. Komentář. Já to jsme my! A na závěr borec nakonec. Dáváme palec nahoru. Tedy mrkneme si. Co to je? Teď nemáte co dělat, to jsou soukromé čatny. Odejděte, bez komentáře, odejděte. Než to dáte někam na internet. Tohle ne, odejděte. Nemáte přístup, já vás zažaluju. Já mám nejlepší právníky, to si pamatujte. Fakt na mě nic neskoušejte. Na tohle fakt nemáte. Odejděte. Tak tohle byly VIP zprávy. Co tu ještě děláte? Nemáme ho, ani jednoho. Vůbec nevím, jak jsou. Já nevím, kde je hledat. Nevím, prostě nevím. Vůbec nevím, co mám dělat. Pomoc! Ne! Tato záhada nebyla dosud osvětlena. Toto, ale i další případy nás přivedly na stopu zmizelé mandarinky. A je to tady, naši milí, krásní, proslunění, vysušení diváci. Vítám vás u dnešního počasí a teď se podíváme za Láďou.
Takže dobrý den, já jsem Láďa Hruška a lovení ryb je vážně fuška. Zemědělce zasáhla obrovské vedro. Ale rybáři jsou na tom ještě hůř. Já bych tady seděl 5 metrů pod vodou. Tohle zbylo z naší řeky. Ryby se doslova vypařily a tohle z nich zbylo. Milí bratři rybáři, sezóna, která ani nezačala, právě končí. Bohužel. A přepínáme na naší prsničku Janu Černou. Pro tebe, Januš. Takže dneska jste mě vyrušili při mém pravidelném opelování. Vidíte, že vůbec nemusím chodit do solárka. I když má být dnes stále zima, tak je hit. No je to fakt, je hit. A bude to tak i dál. Ale možná to tady trošku zvlhne. Takže teď přepneme na našeho kolegu, seniora McZahradníka. Odvál mi dům, zahrada fuč, vesnice fuč, rodina fuč. Rodná vesnice! A toto zbylo z našeho kolegy, seniora McZahradníka. Tímto se loučí počasí. No, ty to dáme úplně odznova. Úplně to máš všecko. Ve městech ubývá lesbiček, telefonní laviček. Polibě listopad, protože už jsou všechny úplně vysušené. Vypatřili se. A mohla by si tam dát? Já se musím začít od znova. Není sranda. Jo. A je to tady. To jistě. Mohli bychom tam udělat nějaký ty... U pandy z Ugandy, to je živý burrito, ty necitelnej blbé. Já, že on se zvedne a já tam budu dojít. Je to samozřejmě byl, ale to tak určitě jste měli říct asi vy, ale to nevadí. Já to nepojdu, diváci to mají rádi, tak určitě tohle byla škoda, tak určitě to srdíčko to chtělo, tak určitě tak to je, tak určitě to tak bude. Tak, teď... A předáváme... Podíváme a Marku, že se teda budeš věnovat. Láďa Hruška. A máte teda... A že je super, nebo je tam vypnáš, Marek? Pochytil se ke svému činu, nelze... A... Já budu říkat, já jsem Láďa Hruška a lovení ryb je vážně. Letošní. Ale to ježiš, vlastně Odhalení. Teď jo, jsem ti teď zvedl, tak to bez sensu.
Ježiš, tady to máš. Já slavím! To se nesmí! Musí se říct rád! Chápe mě někdo! No tak, celkem to šlo, ale to srdíčko tam muselo být a